zase umíjou zase. Ty si bez přinalinu jako dívat, jo? Dobře to děláš, přelez přesně. No tak jak to ide ten závod? Zatiaľ super. Áno, dá sa? Dá sa, je to perfektné. Super. Díky moc. A to už je ten speciál? Ne, to ešte ne, to je poslední. Tam je špeciál. Co jde tady? Vůla se jdu. Jsi moc hodná, budu si ti pamatovat. Nečko, nečko, co? A pohladíš se tam? Co? Kdyby jsi chtěl? Náhradu. Čeba, já viděla všechno, a teď moc budu posraný.
Ďalke sa po 16. krát montuje naviják, aby to nikto nevidel. Potajomky, to je zvláštne. Thank you.
Nevíš, či ma zaštartoval, nebo vôbec? Máme doma! Zavierku ešte možno. Čo není prechádzka ružová záhradová, ako poslednete. A navíjak po 16. krát. Takže mi rozkudeš patrola. Nechce byť zámundi, chce udělat dlouhého. To je lepší. Taky pěkný naviják! O, hudné mu samu zjíždět teraz asi. Tam je strom za tebou. Doj! Dámu naviják! Naviják tě musí zhodit. Dámu naviják! Dám naviják? Ešte. Pozor na svetlo. Dobre, už ti vidá. Ale štúto pod dvorkou, v pohode. Nemá točky. Tak je to Aleš. Chybí točky, no. Ľavou stranou, ak by sa ti dalo ísť. Poď, poď ešte na mňa! Opačným! Ak ťa nebude za nás, to budeš vyjsť. Nedělej mu stresy. Mohl prebehnout? Už by mohli šetci. Mohli, ale já bych tiež rád išiel domů. Dobre. Tam išiel Čech, to v pohode. Ty čo išiel spredom.
Ten vodíček. Ne, něco jsem to. Prosím vás, než se dostaneme vyhlašování cen, dneska se nám to trošičku mělo, trošku se nám to nepodařilo s časovým dohledem, z důvodu toho, že Dino plánoval brod číslo 1, který byl úplně špatný, já jsem říkal, nedělej to tam, ale on si nedá říct. Nevymluvejte se. Znáte Dina? Tak úplně v rychlosti, protože ta akce dneska, jak víte všichni, byla charitativní, byla na dobrou věc. Ať nezdržujeme, protože jsou největší hrdinové dvě malé děti, které to s námi dneska vydrželi do teďka. Spousta dospělých odběhla, utekla, ale ty dvě děti vydrželi, jsou tady. Celou dobu jsou tady, i když jim utekl čert. Kde máte čerta? A? Tak to vydrželi, pojďte nám je ukázat, jestli to zvládnete. A prosím vás, tahle ta akce skutečně měla dobrý smysl, protože teď nás je u srdíčka jedna věc, že můžeme mamince předat částku. Dobrý? Dobrý, stojíme. Máš medvídka. A velký medvídek, takže... Chcete pomoct? Mají peníze, má kolega. A my jsme chtěli tady mamince předat částku, která se nám podařila dneska vybrat. Ta částka je 49 000 korun. Takže maminko, aby léčba byla účinná, aby to mělo smysl a doufám, že to pomůže. Tady předáváme penízky. Prosím vás, ještě jeden velký potles tady pro ty dva malé hrdiny. Prosím vás, je tady někde Aleš Hoviacký? Ne. Alešku, pojď za mnou. Tak kdo? To bylo tak jako...
Aleško, prosím tě, jel jsi stanoviště číslo 1? Nejel. Proč jsi ho nejel? Že tam někdo pořád brzdí. Měl jsi v té době už vytažený naviják? Ne. Kdy jsi to vytahl? Potom. Měl jsi ho vytažený na jiných závodech? Nepamatuji si. Co to znamená pro Offroad Areál Skladka? Že by to byla premiéra. Že by ten závod byl jaký? Lehký, těžký? Myslíš těžký? Já jsem nejel, ty jsi jel. Těžký. Bude těžký? Bude ještě těžší? Kdy bude těžší? V letě. Ty chceš ještě těžší než mi to? Dino už byl ještě pár návrhů, které jsem mu zatrhnul. Jo. Mimochodem, Dino už měl pár návrhů, které jsem mu zatrhnul. Už mu nedá vědět. Hej, ten člověk nepije, nevím, jak to dělal, nepije. Vlastně, aha. Tak šňupe. Pořád. Pusťte ho doprostřed. Ty už mě neslubil. Pusťte ho doprostřed. A pusťte tam Kubka, a však utahal navíjak. Kubo, pojď. Kubo, pojď. Pojď, Kubo. Prosím tě, pryč doprostřed, protože si budu myslet, že to vyhla Badura. A to do určitě nebyl. A kdybych chtěl jít do parek v rohlíku, tak už to je jedno. A máme parky v rohlíku za 40. To se budeš vyhrat, že to nebudu. Podívejte, fotku někdo, fotku. Fotka pouha pro rodinu. Prosím vás, můžete mi udělat fotku? Už se robí. Už jich máš veda. Už se robí. Polaroid. Je číslo 8, Vladimír Mikuláš. Který je? Jasně. A nepotřeboval si ani ten průkaz, vidíš to na projekti? Já jsem ustnul to. Zjel s nima? To je buněk, jo. Je tak to. Ať se napijeme se na to. No napijem se na sadku večer. A pak tady je číslo 24. Číslo 24. 124. Dobře, 11. Nějaký hovjacký, ale. Nevím, jak je to možné. Já to taky nevím. To nechám možné. Pusu. No to jedině s Dynem, ale. Jen na to dopědu. Ano, super. No, první důvod. Už přišel. Super, kupane Dukoviče. Děkuji, tak doufám, že v Dukovi jde už času na trati a zavězdy 500 korun. Jo, dobře. Na hodu se tě prdehneme. No to rozhodně. Prosím vás, fotečka pouhá pro rodinu. Fotečka pouhá pro rodinu. Musím to být a já. Jo, pojď sem. Kolik chceš za ty parky? 40. Pojdej. Na třetím místě se umístil řidič číslo 14, Dominik Ondrajecký. Dominika Ondrajecká. A já si první řidič, který si dám pusu dneska. Ty se dám hodice. Takže gratulujem! Oblízače. Za ně prezvíháte. Parádo. A ty jo, nic? Já jsem ženat. To není vada. Jak se ti líbil dnešní závod? Perfektně. Přijedeš příště? Určitě. Jasné. Bereme tě za slovo. Krásné třetí místo. Na krásném druhém místě se umístil závodní číslo to je on! Štyří Martin Čech! Čecho! Neumí písať tam do těch papíru. Gratulace! Hezky! Vy jste jeli spolu? Jsem tam. Že bych dával, že bych zase předával s pusou? Tašku se dostali? Ano. Aby vás tady neošidili? Ne, to tady není vybrané. A na prvním místě se umístil speciál číslo. No. 9, Ríšo. No. Hory. No? To bude nějaký Ríšo ze speciálu? Nevím o to. Ríšo vyhnal o Ríšo. No jo, no Richarde, pojď sem. No pojď sem. Hej! Gratuluju, chci ti prosadat. A
protože jsi měl největší bodový náskok ze všech kategorií, tak si od nás obdržel rádio. Ale prosím vás, hoši, to není obyčejné rádio. To je putovní rádio. Ano, to je putovní. Tohleto rádio jsme s Dinošem vyhráli na Šlonské líze od Vrudové. A teraz ho předáváme na Slovensko. Ano. A je to obrudové rádio, které putuje. A za dva roky se bude na rukách předávat jako hlavní cena. Užijte je zdraví. Takže nechte krabici. Krabici nechce, rádio zužitkujte. Bude se předávat na rukách za dva roky. Fotku. Fotku. Dino, na šířku, prosím tě. Já mám mužský telefon. Já jsem si zamyslil. Já už si dojazdil. Dobrý.